Proměné známe, víme, co to jsou datové typy, můžeme se vrhnout na operace s proměnými. Jednu operaci už jsme prováděli za pomocí e, operátoru, kdy jsme teda nevěděli, že se to jmenuje operátor, ale je to operátor přiřazení, což je to rovná se, který teda nám přiřazuje e, tu hodnotu do proměný. Máme samozřejmě i další operátory, Znáte je stoprocentně z matematiky, kdy to je teda operátor sčítání, neboli plus, počítání, v tomhle tom případě je to pomlčka, násobení, což je teda operátor, operátor hvězdička a dělení, což je operátor lomítko. Tyhle teda operace můžeme s proměnýma dělat, máme tady čtyři, čtyři takovýhle příklady. Nemusíme to dělat jenom s proměnýma, můžeme, i místo toho number by tady mohlo být dvojka, trojka a tak dále, můžou tady být v tom výrazu, výrazu čísla, ale většinou se to samozřejmě používá s proměnýma, protože chceme tu proměnou nějak modifikovat, nebo chceme ten, ten výraz vlastně modifikovat celkově, tak aby nám to vrátilo očekávaný výstup. Dále ty výrazy samotný, což znamená celkově třeba to sčítání, očítání, násobení, tak můžeme přiřadit do proměny. Je to tady příklad toho result rovná se floating number krát 3. Tady je důležitý poznamenat uh, pořadí operací. Ty se provádějí zprava doleva. Nejprve se teda vynásobí ten floating number trojkou a až poté se tenhle výsledek přeřadí do proměný result. Uvidíme pak, že nám to vypíše nějakých 9,42 díky tomu printu, že to si pak můžeme vypsat. A teď tady mám ještě jednu takovou malou perličku na závěr, kdy Python umožňuje násobení textu. Ten výsledek možná je trošku neočekávaný, ale jde v podstatě jenom o to, že se nám ten text, který my budeme násobit, bude opakovat nkrát podle toho, kolikrát my ho vynásobíme. V našem případě já ho násobím dvojkou, takže se nám dvakrát, dvakrát zduplikuje, dvakrát se nám vypíše. Já si to teda uložím a spustím ten soubor a vidíme teda, že takže první výsledek je 12, což je teda výsledek 10 plus 2. Druhý výsledek 8, což je výsledek 10 minus, minus 2. Pak máme 10 krát 2, 10 děleno 2. Tady je ten výsledek, kdy jsme přizazovali do proměný result, Ten floating, floating number krát 3, což je teda výsledek 9,42. A pak parlička na závěr, násobení textu, kdy teda dvakrát se nám zduplikoval ten řetězec a vypsalo nám to Hello World a znova Hello World na jednom tom řádku. Ještě abych k těm výrazům doplnil další operátor, s kterým už jsme se de facto taky, taky tak nějak setkali a to jsou závorky. Stejně jako v matematice platí nějaká priorita operátoru. Například, že násobení má přednost před sčítáním a odčítáním a tak dále. Když já totiž napíšu například výraz number krát 2 plus plus 10 a spustím si to tak mi vyjde 30. Tedy si to spočítáme, tak je to vlastně správně, protože jsme, uh, protože jsme nejprve vynásobili 10x2, což je 20, a pak jsme k tomu přičetli desítku. Kdybychom to pořadí operátorů chtěli změnit, tak k tomu můžeme využít závorky, stejně jako v matematice, jenom si musíme dát pozor, aby jsme všechny závorky, které který tam máme, tak musí mít otevřeno i musí být otevřený i uzavřený. Musí, to, musí se to párovat spolu prostě. Takže já teď změním tu prioritu, že nejprve se má sečíst 2 plus 10, což je výsledek 12, a pak teprve tu 12 vynásobit to, uh, tou proměnou number, což je 10. Takže teď, uh, když si to spustím znovu, Vidíte, že výsledek už není 30, ale 120. Takže jenom to je další taková vsuvka, co se týká operátorů a priority operátorů.